Pojďme dnes společně navštívit pro mě z jednoho nejosobitějšího papouška vůbec, kakadua palmového. Tenhle nádherný druh obývá Novou Gvineu a Cap York v Austrálii. Rád si pošmákne na plodech, části rostlin, semenech a různých druhů ořechů. Dorozumívá se prostřednictvím chocholky, ta se v rozčilení zvedá. Dále pak listinou na tváři a ta mění ostnídle nálady. Používají pestrou škálu zvuků a jako jediný z papoušků se může pyšnit tím, že používá nástroj k vábení samičky u vybrané hnízdní dutiny. To potom společně vystýlají z naštípaných větviček. Péče o vajíčko a potomka mají na starost oba rodiče. Tvoří trvalé páry. V lidské péči je odchov náročný, ale i přes veškeré komplikace se podařil první umělý odchov v roce 2014. O 4 roky později, k naší velké radosti, na obou stranách se zdařil první přirozený odchov. Mláďata tohoto páru můžete vidět v Rákosově pavilonu.